tohle je Granny, která má 206 kostí. A já je potřebuju zlomit úplně všechny, takže skáčeme dolů. Uvidíme, kolik jí zlomí kostí tenhle pád. Bum! 52. Nacházím se na letišti a já si tady nenápadně ukradnu letadlo. Let's go, bum! 201 kostí, hodně dobrý. Na tuhle vzducholoď naházím nějaký C4, aby to pořádně vybouchlo. A odpalujeme, bum! Už teď mám zlomených 110 kostí a letíme k zemi 168. Nasednu do tohle Bugatti a teď to v obří rychlosti naperu do stěny, co je před náma. Jedem, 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 bum! 199 kostí. Na tomhle jeřábu je zavěšený tank a já do něj střelím a on mi spadne na hlavu. Takže jdeme na to, bum! Už padá. 205 kostí, jedna kost chyběla. Granny má tak tvrdý kosti, že nikdo jiný než Halky ty kosti nezlomí. Halku, ukaž se, 105 kostí. 206.